je jiná než ostatní. Těmi rozbitými okny to začíná. A právě to se mu líbí. Už měsíce se mi o tobě každou noc zdá. Prokletí, které naplní temný osud. Moje schopnosti síly nedokážu je vždy ovládnout. Může prolomit. Nech ho na pokoji. Ten kluk je pro tebe nebezpečí. Jedině láska. Nádherné bytosti. Ve středu ve 20:15 na Joji Cinema.